vítám u nového videa a dneska to bude hodníčkem s mým bráchou Filipem. Čau ty lidi! Já se vám jenom omlouvám, že jsem dlouho nenatáčel na YouTube, musel asi tak měsíc, no. Já ani nevím jak dlouho, ale měl jsem strašně práce ze školou a tak, takže jsem prostě nemohl natáčet. Takže jdu teda asi na to, jdeme na to. Vidíte, já nevím, jestli vám moc dobře nejde vidět, ale fakt měsíc to je. 1 měsíc. Takže Fila mi řekne první, kam mám házet. Klidně tam dej nějaký polštáře. Jo a jenom jsem někde jinde, jsme u babičky a nudím se, proto tady natáčím tak trošku. Bude to takhle tady stavaný a musí se trefit do toho. Já to vezmu, ten oblez, ať to tam bude vidět, se půjdu stopnout. David bude házet tady odsaď a moc tam nejde vidět na to. A je to tady. Tak já to tady budu se nějak snažit natočit. Tak 3. A máme na to 3 pokusy. Jo, 3, 2, 1. Ne. Druhý pokus. 3, 2, 1. Ne. Poslední pokus, dobré. Soustřeď se. Do dveří, dobrý, do dveří. Tak, a teďko jde Filip. A já jdu teda určit, kam bude házet. Takže bude to tady. A Filip bude házet odsaď. Můžeš. První pokus. 3, 2, 1, teď. A to nebylo. Druhý pokus jde Filip. 3, 2, 1, teď. Nebylo. Třetí pokus jde Filip házet. A nebylo. Tyjo, ale to je škoda. Jenom se budu omlouvám, že to bude se teďko jenom naposledy nebo ještě jednou, já vůbec nevím, protože já už mám skoro vybitou baterku. Takže se vám fakt omlouvám, že to bude krátký. Bude to možná rozdělený do 2 dílů, takže já možná, že to bude házení míčem 1, házení míčem 2 a to druhý video by mohlo mít třeba 10 minut. A bylo by to u nás doma už, takže by to bylo i lepší, si myslím. Takže David bude házet tam a bude házet tady z takového koše. Takže první pokus. 3, 2, 1. Tmále. Druhý pokus. 3, 2, 1. Třetí pokus, dobré, musíš to fakt dát, jo? 3, 2, 1, Takže tohle bude pro tento díl všechno. Já se s vámi loučím a čau! Dejte like, odběr, sdílejte. Čau.